Jako jiná dimenze asi. Nic se tam nehybe, že ale? To tady se připravme. Boss fight číslo 2. Zostaje ho ruka, vole. Píčo. Ty prsty, že úplně. Do huby, vidíš? On sežral. Do boje! Do boje, do boje! Myslím mu do huby, jo? Myslím, že tam má slabinu. Do huby. Bacha, jedno děcko hoří. Nevím. No z huby má děcka, vole. Wolfinku, rychle, rychle. Kolik, kolik? Co se stalo? On umřel? Fua, dobře on. To zůstaneme, jo? Byl jaký slabší teď, ne? A ve štědech radši budu silnější, vole. A vše jo. Můžeme větší výdrž nechuj. Beru ten artefakt. Takže... Jo, jdeme. Čau ty přátelé! Už jsme se rozhodli nakonec zůstat. Leďte a už se nikdy nevracejte. Co to tam je? V tom světle? Co to tam je, ty světla? Tam je ta jeskyně? Tam musíme jít, jo? Pro ten poslední artefakt, jo? Dobré, jdeme tam. Veď nás, kámo. A počkejte! Ty mola, není tam něco ještě? Tak vemte vozík, ne?
Dobře, kam to vede, vole? To si za světlem, jo, mám jet? Jo, počkej. To je ono to místo? Počkej, takže tu my máme jít tam, kde se kope ty hroby? Počkej. Pojď kamo, budeš nás teď řídit ty. Veď nás, já nevím, kde to je. Rychle, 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 kanibalové. Píčo, dělejte, co děláte? Nasedni na auta. Oni skáčou po stromech. Piči, kde mám jet, vole? Tam to je, jo? Přijde pořád do kopce? Já vím, my jsme těžci, že? Nahoru? Už to vidím. Furt nahoru, jo? Okej, okay, tak jedem, jedem. Tady jo? To je ono, ten blesk? Dobré, jsme tady, jsme tady. Mám to kliknout? Co mám dělat teď? Mám vzít artefakt? Nebo jít dolů? Jo, jít dolů. Jdeme dolů. Půjde dolů, jo? Tak jo, díky, že jste čekali. Vezmu to. Sedm.
Jo. OK, mám artefakt, mám ho teďkom jakoby postavený. Co teď, jak se to používá? Je to jako teleport? Takže já to zjistím, počkej. Napiju se. Jo, takže víte co, pojďte zase zpátky nahoru a já to zkusím použít. Mezitím běžte, běžte. Jo. To není teleport, jo? Já teď musím najít na netu, na co se to používá, já teď vůbec fakt nevím. Ale viděl jsem, že to používali jako teleport. Vidíš, tak kryjte mě. How does artifact wall all free function explain it? Dívej. Kofeinová voda s ovocnou příchutí o síle dvojitého espressa. Chibo Coffees. Užijte si léto naplno s naším O2 Beamem. Dívej, dívej. Takže, můžeš to použít na nějaké stavění. Nastavení toho. Nějaký chlad. Aha. OK, takže je toho prý teleport, ale musíme to nějak postavit, něco. Potom to prý odražuje nepřátelé dozadu. A nastavení se to hodí nějak, jakože to urychluje stavění. Prosím, držte ho budík. Tak. Co to meleš? Ty jsi na mém servu, ty kriple. Takže ti za to vyhazujem. Nazdar.
a je klid. No, Bčko? Poznámky dvě? Ano. Toto. Ano, toto jo. Toto musí, jo, to je ono. My to musíme postavit. A potom musíme postavit ještě vlastně druhou část, jak kdyby někde na nějakém ostrově. A pak se můžeš teleportovat, ale asi jenom pomocí artefaktu. No já vím, to je jenom tak zkouška, jo, to je zkouška jenom, stavění, je to ještě nahrávám. Kde je ten kripl, co tady mluvil, ha? Už nejsi tady? To je dobře. Čech jeden zasraný, vole. Tak jo, přátelé, máme dva konce splněné. Toto už vlastně video ukonču, jo, nahraju to na můj kanál, tam se můžete na to podívat, jak to vypadá. A nyní se můžeme klidně napojit ještě teďkom na server od I Hate You, aby jsme udělali ten třetí konec konečně, jo, s tím Kelvinem a toto. Chci mít český konce natočené. Jo, toto klidně jako už nemusíme dodělat, já si to třeba dodělám potom. Ale stačí si to uložit, pozor, musíme si to uložit. Vy dva si to nemusíte ukládat, jestli chcete, ale já s tady tímhle věc majo, víš? Takže jdeme se vrátit asi na pláž. Kde jsme blízko? No? Nemusíme voziček, je tady to VIPčko. Mám mapu, pojďte směrem k tomu, VIP, jo? Bucha kanibal. A ty tam toho nech! Ne, mě daleko. OK, už se blížíme k VIP, zase tam do toho vejdem a víš jak, uložíme. Pojď se na mapu, Rubko. Jde tady. Rovně no, kam jdem. Hej. Ty vole, mám se sletěl. OK, jsme tady. Nemusíš tam dovnitř, Mišo, tady je domeček, dívej.
Nejdřív pojďte přespat ještě, přespíme. Míšo, pojď tady. Tak. A ukládám. Dobrá, takže to by bylo. Já se najím, video je ukončeno, pak se napojíme na server od I Hate You a tam doděláme další ten konec.